Imkárium, tak se jmenuje nízkoprahový klub, který funguje v Praze 11. Otevřeno je tu každý všední den odpoledne a klub je určen pro děti a mládež od 6 do 26 let. Tady jsou vždycky dva proškolení pracovníci. Jeden je v roli volnočasového pracovníka a jeden je v roli sociálního, kdy vlastně v této místnosti, kde mají klid, se věnují sociálnímu poradenství a doučování. Je to tak, že vlastně každý den od 5 do 6 máme strukturovaný program rozvojově zájmovou činnost, která vlastně supuje takový kroužky. Kromě uměleckých nebo sportovních aktivit v klubu například i děti doučují. Fungování klubu podporuje i radnice 11. městské části. Mě teď jako velmi zaujalo to, ten jejich nápad s tím, že umožňují právě těm, kteří doma mají třeba problém s místem, jsou jejich několik dětí doma, takže můžou přijít sem a tady si odbít tu školu na dálku. A právě školní, dopolední, distanční výuka v klubu je úplnou novinkou, která funguje za přísných hygienických opatření. Cílíme na tři kategorie dětí. Na děti, které vůbec nemají technické prostředky, například laptop, kameru a připojení. Potom na děti, které mají technické prostředky, ale řeší nějaký technický problém, například s připojením. A také na děti, které disponují technickými prostředky i připojením, ale nemají doma soukromý klid. Minulý týden jsme projekt dopoledního klubu spustili, řekněme, pilotně a v současné době už máme téměř naplněnou kapacitu. A rádi bychom ji navýšili, nicméně potýkáme se teď s nedostatkem techniky. S novou technikou by mohla pomoci místní radnice, ale v Imkáriu budou rádi za jakoukoliv pomoc. Lukáš Kubát, Televize Praha.